Čau, já jsem se neček 11, Gaming Prste, za to já vás vítám u dalšího random vlogu. Právě jdu ze školy, jak jinak, a dneska je fakt hodně dobře, hodně krásně. Úplně modrá obloha, občas nějaký mráček, ale jinak je fakt nádherně, což jsem docela rád, nejlepší tyho ráno, protože ono, já jsem se díval včera, myslím, no bylo to včera určitě, jsem se díval, my máme prostě jakože stránky školy a to máme různě, co nám kdy odpadá, tak jsem se díval tyho a tam bylo napsáno jakože, protože jsme rozděleni na technický kreslení na dvě půlky, tak tam bylo napsáno, že první půlce odpadá technický kreslení, ty mají ráno, já mám odpoledne. To jsem si říkal, tyjo, a jenom týhle tý půlce. Jsem si říkal, tyjo, proč to neodpadlo i nám? Že to je divný, že zrovna náhodou by ta učitelka chyběla třeba jenom ráno. To jsem si říkal, tyjo, škoda. A ještě k tomu jsem měl dodělávat na technický kreslení nějaký výkres, jakože, a absolutně vůbec nevím, jak to udělat. Takže to byl taky trošičku problém, takže jsem si říkal, jo, jak to udělat, večer jsem už byl unavený, už jsem se s tím nechtěl zabývat, ráno jsem se nechtěl kvůli tomu dřív vstávat, a tak jsem si říkal, jo, doháje, jak to udělám, jsem si říkal, tak asi dostanu pětku, nebo to snad někam nějak ve škole ještě udělám, třeba mi s tím někdo pomůže, nebo to od někoho opíšu. Jenomže pak jsem prostě vyšel z baráku ráno, v 10, protože to jsem měl od 10, ne kvůli tomu, že by něco odpadlo, ale normálně včera jsem měl od 10 kvůli tomu, že nám odpadly první 2 hodiny tělák. Ukazuju pěkně sice dvě na rukách dole, jenomže to jaksi nevidíte, protože až tak široko uhlí to není. No takže prostě jsem vyšel z baráku, jako pohoda, fakt krásně bylo ráno, slunce svítilo, všechno, jsem si říkal, jo, bude dobrý den, bude pěkně, bude svítí slunce, všechno, jsem si říkal, prostě super den. No a potom jsem se v tramvaji díval na mobil, jestli nám náhodou něco neodpadlo. Teď tam vidím prostě, že odpadly snad kolik hodin. No my tuhle tu učitelku, protože máme dneska na spoustu hodin. Takže tam bylo prostě napsáno, že dneska nám odpadá strašně moc hodin. A i technický kreslení odpoledka, i technický kreslení teorie, to tam teda napsáno bylo, to jsem se dozvěděl později. A i elektrotechnika. Takže prostě úplně pohodička, dneska jsem měl tím pádem jenom 4 hodiny a z toho ještě jedna byla suplovaná. Takže naprostá pohoda. Takže jsem si říkal, tyjo, tak to bude fakt super den. Jsem si říkal, tak super, nemusel jsem se ani dělat s tím výkresem, dobře, že jsem se s tím nedělal, protože ta učitelka tam stejně nebyla, tak jsem si říkal, super, fakt. A to si říkám do teďka, krásný den, že jo, super, svítí slunce, všechno. Takže dneska fakt super den. Půjdu si asi koupit nějaké dobré, asi nezdravé pití. Ale ještě, já si půjdu tadyhle, se zase otočím a půjdu zase na druhou stranu po této cestě, super, že jo. A teď mě úplně debilně uvidíte, tak když to dám takhle, to už je lepší. Takže prostě si půjdu koupit nějaké pití nebo něco a potom se budu zabývat zase natáčení ne vyloženě, ale úpravy videí. Protože natočeno mám nějakou zásobu a teď si chci hry spíš zabývat té úpravě. Kam co to dneska nemluvím, ještě, že dneska nejdu natáčet, takže let's play. Ne, jakože, ne, že bych se mi nechtěl natáčet let's play, nebo tak, ale prostě potřebuju taky upravit ty videa a když je neupravím, tak nikdy upravy nebudou, že? To je logický. A já jsem pořád mavej. Co bude lepší? Jo, to je nejlepší. Teda úplně top to není, ale to nevadí. Aspoň to máte z jiného pohledu, protože já vždycky dávám ten mobil strašně nízko. Tak to je lepší, když to bude takhle vysoko. Dobře, takže dneska teda budu upravovat ten, no nevím, jestli ten nejmenovaný projekt, protože to nevím, jestli se k tomu až zase tak dostanu, ale minimálně dnešní let's play, možná, že se dostanu dokonce k nějakým videím, který jsem taky odkládal, včetně The Elder Scrolls Online a hlavně video z Ženevy. To už mám fakt skoro dokončený, včera jsem na tom taky dělal a myslím si, že to je už na velmi dobrý cestě, aby se to mohlo vydat. Už mi zbývá fakt pár posledních věcí a jsem na to zvědavý, co na to budete říkat. Strávil jsem na tím docela dost času, to s tím sestřihem a všeho, ale bavilo mě to, vybral jsem, myslím si, docela dobrou hudbu, podle který se to dalo dobře sestříhat a tak, aby to bylo jako hudbě a všeho, všechno, aby to tak jako k sobě ladilo, takže uvidíte, můžete se na to těšit, možná už to dneska vyjde, ještě udělám náhled, dodělám tam pár věcí, nějaký efekt, ještě tam přidám, to se uvidí. Brendruju to bude tak hodinka půl, no vlastně bylo se hodinka půl, ne, to není tak dlouhý video. To video zatím má 12 minut. Pěkně jsem to sestříhal, že to není nějaký extra dlouhý, když to je vlastně video z celého dne. Takže to nebudete mít nějaký extra dlouhý. Co mi tady svítí v tom rukávu, jako kdyby tam vlezl nějaký brouk. Jsem tam viděl předtím v tramvaji na Římce nějakýho brouka. Já si to radši protřepu. Nic. To je jedno. Tak já se zase otočím zpátky. Tak, a zase jdeme na druhou stranu, ať jsem pěkně nasvícený. Takže,
Jsem rozsuchaný, koukám, to nevadí. Součišu potom. Takže upravím to video, že nevím, už to skoro je. Je to super, teď to dělám v tom Adobe premiéru. Protože prostě mi ten program teď začíná nějak hodně vyhovovat. Pomalu víc než Vegas. I když s Vegasem jsem dělal jak dlouho už. Začal jsem s Vegasem dělat, když jsem udělal druhý let's play svůj v životě. Druhý úplně jakože první, teda druhý jakože hned po tom prvním, co jsem udělal prostě. Kapete, první jsem dělal ve Windows Live Movie Makeru a ten druhý už jsem dělal ve Vegasu a od té doby jsem ten Vegas začal používat, takže to je nějakých, no, rok, kecám rok. No jo, rok a čekat březe, no rok a 10 měsíců možná, tak zhruba. Používám Sony Vegas. Ty kráso. Takže za tu dobu prostě jsem se tam naučil spoustu věcí, že jo. Ale ono v tom premiéru je to docela v některých věci podobný. Jiný jsou tam jiný úplně a musí se to člověk jakoby najít třeba, jakože jsem si některé věci musel hledat. Ale když jsem takový základ tam zjistil o tom, tak teď už tam umíme, si myslím, většinu věcí. Včetně green screen a masek a já nevím co všechno, prostě všechno tam umíme už. Takže to je úplně super. A slyšíte zpěv, tak. Počkej, já ho nafilmuju. Bude úžasný, že jo. Krásně to vidíte, že jo. No, ona možná jo, no. Asi ne nějak úplně super, ale je to jenom přední kamera, aby to vidíte 360, pokud to neprotáhnu tak masivně, že bych to potom vypadl ve 480, protože bych to musel přetáhnout do kompu. Když to by se asi stejně nestalo, protože bych to rozdělil na dvě části a pak bych to po částech. Ne, nebudem to žádný taký podobřování, tohle je taková normální dílka randomu zatím. Já myslím, že to je plus minus všechno, co jsem vám chtěl říct. Já myslím, že asi jo, hele. Asi jo. Jo, ještě jednu věc vám musím říct. Protože vám to řeknu. Mikey to je nemocnej, takže nevím, jak to bude od něj teďkon s videama. Protože prostě je nemocnej a nebyl ani ve škole a tak. Takže asi prostě mu blbě a tím pádem samozřejmě videa natačit nebude, když mu blbě, protože to by to nebyly ty videa potom takový. Takže až mu bude zase dobře, tak samozřejmě videa natačit bude, ale teď prostě nevím, jak dlouho třeba bude nemocnej, nebo tak, ale já to typuju, že co se týká školy, tak minimálně do pátku, že třeba že do pátku, jakože do konce týdne minimálně do školy nepůjde, ale nevím, třeba to bude ještě na díl, to se prostě uvidí. A on asi o tom teď natáčet random nebude, protože když jim bude, což? Oni mají v tramvaji za jízdy otevřený dveře, asi chtějí větrat, to je dobrý. To jsem ještě neviděl, abych pravdu řekl. Takže to je tak jenom, abyste věděli, proč Mikey to nedává videa teď, proč je nemocný. A třeba o tom natočí taky random nebo něco. A já jsem vám to takhle chtěl říct, abyste to věděli, ale by o tom třeba nemusel ani natáčet random, když by mu bylo špatně. Tak jo, takže já se s váma už rozloučím. Mohl bych to stihnout přesně do 8 minut. To jakože vypočítat, že by to bylo přesně 8 minut, ten random, ale kašlu na to, bude to mít trochu víc než 8 minut. Mikey to vždycky to vychytá, že to má přesně do té minuty, jakože 14 minut, 13 minut, já nevím co, 8 minut, 5 minut. Ale já to tak nějak většinou nevychytávám, no. Takže já se s váma rozloučím, pokud se vám video líbilo, nechte video lajkem, pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu GameKeepers.cz, tak dejte odběr nebo subscribe, já se nás budu těšit. Je fakt horko, možná si sundám i tu mikinu, protože teď bych to blbě držel, takže možná se sebou už nebudu brát ani bundu. No nic, já se s vám po faktu šloučím a čau.